Tomu potřebuji CDčko, abych to odstranil. Teď děláš herečku, že se nebudeš hejbat? Teď když tě natáčím, tak děláš herečku, že se nebudeš hejbat? Co? Čo? Dělej. Tam má teď tě, honem. Jo, paráda. Honem. Jo, kopačky, honem. Jdeš. Ano, ano. Mata číslo 2 fotbalistů. Jeden v rodině nestačí. Musíme mít aspoň 3. No, to ty kokočky, no co to je? Co to tady dělá, viď? Jak ty jsi se zbláznila, dej mi pokoj. Na to by není nikdo zvědavej. Mi to řekni. Hej, srovnej to oči, nebo uvidíš. Srovnej ty oči, ty tu můj. Dá. Pak. Děláš herečku. Zase děláš herečku. Herečko. Baba. No, myslíš, že mi pokoj, viď?